50. Váže led a leváče dlouhá štěrk. Led a leváče dlouhá štěrk 20. Levá 5, 50. Brzda leváče zlevo. Brzda leváče zlevo a pravá 7 minus dlouhá. 20. Levá 6 plus zapič. Váže pravá 5. Vyšší ten horizont. Do levé 5 plus zapič. Dva dlouhá led kolej. Váže levá 5 minut dlouhá a 150. Pravá 6 minus pravo a levá 7 plus odboč. Do pravé 1 dlouhé drž 120 a bude levá 5 minus pravou. Levá 5 minus pravou. Váže pravá 1 přes horizont dlouhá. Utáhne 4 dlouhá. Brzda led 20, levá 8 odboč.